den. Dobrý večer. Dobrý večer. Mohu poprosit vaše ctěné jméno? Moje jméno je Lukáš. Lukáš. Celé jméno poprosím. Celé jméno, jestli můžu poprosit. Lukáš Esterbichler. Jak? Esterbichler. Teda, jsem nevěděl, že existuje Esterbichler. Co děláte za práci? Řidiče. V čeho? Balíku. Řidiče balíku? Ano, rozvoz balíku. Já rozuměla balíku. Jo, řidiče balíku, rozvoz balíku. Ano. Aha, dobře. No a na co máte talent? Dneska budu tančit od Robbie Williamsy. Budete tančit na písničku Robbie Williams. A na ní budete tančit? Ano. Jak dlouho se věnujete tanci? Zhruba skoro 2 roky. A teďka ještě jsem se hodinu, 3x týdně před měsícem se cvičil. Aha. Aby tady zapůsobil na pana Slavíka. Ano. Aby to bylo OK. Já jsem se přihlásil do toho talentu, protože jsem chtěl se předvést prostě, co do mě je, abych viděl, jestli mám na to nebo ne. Zkoušel jsem to doma i si zatančí podle toho už, co mám připraveno. Zkoušel jsem to, šlo to, zkoušel jsem další a to mi šlo jako líp. Člověk musí zkoušet, cvičit a vysledit potom si nějak dostal nějaký. Mám radí lidi, kteří se toho nebojí a vyzkoušají to, vůbec toho to nevědí. A nevzdávají se, nevzdávají se. Já se nevzdávám, bojuju, protože já už jsem byl v soutěži jednou, takže... Aha, a můžu se zeptat, odkud jste? Z Brna. Z Brna. Přímo z Brna. To je dobrá zpráva. Brňák, já vím, děkuju. Aspoň pro nás Slovákou. To je dobrá zpráva pro nás, pro všechny. Tak, že 2 roky, tak nějak zhruba, to nevíte, jak dlouho, teď jste se připravoval. Ano. Tančíte na písničku Robbieho Williamse. A můžu se vás ještě zeptat, jaký styl tance můžeme očekávat? No, s rukama, s nohama a takový mix. Musím vám říct, že na blbou otázku blbá odpověď, to já rozumím. Něco kousek tam, něco tam, kousek a je to. Jasný, od každého trochu. Tak nic, no, doneste mě vodku a půjdeme na to. Ne, ne, moment, myslím, že ještě jsme nic neviděli, nic nevíme. Ano. A moc se těšíme. A teďka to zažijete. Tak nech se páči. Jděte na to. Vážně, to je fakt trošku noha, trošku ruka. One day our hands will be strong enough to hold me. Ale ono není to lehké, lebo jde úplně jinak rytmicky. On je takový Phil Collins, který chodil pravá noha, pravá ruka. Vy jste letecký navigátor! Vy jste dělal na letadlový lodi! Já jsem prostě takový šovinist, takový jenom mají žrtav, tak dám bombu! Mně se líbilo ten, že umíte jako pohybový refrény. No ano, já jsem říkal, kousek od kousku. No, Jak nám to říkal? Tak na co máte se dívat?
něco pro vás, něco pro vás. Máte to. A příště to bude ještě bomba. Ještě k tomu. To budete koukat teda. Jo. No my už koukáme teď. Tak je pravda, že tancujete jako Pátrovič zpěva? Děkuju. Jak já s oblíbeností říkám, čekal jsem dlouho a můj kůň přišel. Ještě ho osedla. Máte ode mě ano. Díky. Já hovorím, že posíláme domů každého, kdo nemůže vyhrát tuto show. Ale vy bohužel můžete vyhrát tuto show. Tak vás musím poslat do druhého kola. Odo mě máte ano. Díky. Díky. Tak jste přišel, viděl a zvítězil. Ano. A zažil. A zažil. Já se těším příště na tu bombu. Takže říkám ano. Díky. Musím pritakať. Máte čtyřikrát ano, postupujete. Díky. Bomba, jsem dobrý, jsem do toho všechno. Ten King, to mě nikdy nemá.